V tomto videu uvidíte 6 tipů, jak začít svůj den, díky kterým budete klidnější, šťastnější, soustředěnější a motivovanější. Všechny tipy můžete začít praktikovat okamžitě a budou mít okamžitý pozitivní efekt. Po probuzení nepoužívat smartphone. Mnoho lidí začíná svůj den tím, že se ráno podívá do svého smartphonu, ať už to jsou novinky na sociálních sítích nebo e-maily. Odborníci se shodují, že první minuty po probuzení jsou zcela zásadní pro další průběh dne. Ráno jsme přirozeně nejvíce kreativní. Pokud však automaticky šáhneme po smartphonu, stáváme se konzumenty a pouze reagujeme na prožitky ostatních, které nás ovlivňují a nemáme je pod kontrolou. Jednoduše nemůžeme ovlivnit, co na nás na sociálních sítích nebo kdekoliv jinde na síti vyskočí. Pokud svůj den budete začínat brouzdáním na telefonu, budete pravděpodobně méně soustředění a více pod tlakem. Tuhle teorii potvrzují také studie, které naměřily vyšší hladinu stresu u osob, které v prvních minutách po probuzení používali smartphone. Mnohem prospěšnější je začít svůj den sám se sebou a hlavně tím, co máme pod kontrolou. Může to být klidně některý z dalších tipů v tomto videu. Po probuzení se vystavte přímému dennímu světlu. Denní světlo je naprosto klíčové pro správné fungování našeho organismu. Mimo jiné, denní světlo ovlivňuje náš cirkadiální rytmus, který reaguje na světelné signály. Proto bychom se měli každé ráno vystavovat přímému dennímu světlu. Vůbec nevadí, když bude třeba zataženo. Jde o koncentraci fotonů, která je u přímého denního světla, tedy venku, vždy větší než uvnitř. Pokud nemáte čas na procházku, otevřete si alespoň okno nebo vylezte na balkon. Má to mnoho benefitů, jako například již řečená regulace cirkadiálního rytmu, zvýšení pozornosti, produkce serotoninu, tedy tzv. Hormonu štěstí a celkový vliv na hormonální rovnováhu. Dechové cvičení. Dechové cvičení je skvělý způsob, jak odstartovat svůj den. Pouhé dýchání nosem v našem těle spouští určité procesy. Při vědomém dýchání nosem totiž přirozeně sklidňujeme náš nervový systém. Přesněji aktivujeme parasympatický nervový systém, což je stav, kdy jsme v klidu, a opak takzvaného stavu bojuj nebo uteč. Tyhle dva stavy jsou dány evolucí, jsou v nás biologicky zakořeněny a automaticky se spouští za určitých podmínek. Vědomé dýchání nosem vám může pomoci i během dne v situacích, kdy jste pod tlakem, což právě spouští stav bojuj nebo uteč. V těchto chvílích je nejlepší se zaměřit na svůj dech. Udělejte několik hlubokých nádechů a pomalých výdechů. Pouze tahle jednoduchá věc vás dokáže zase sklidnit a vrátit zpátky do flow. Jaký byste chtěli den? Další tip můžete propojit s dechovým cvičením. Zkuste si po dechovém cvičení představit, jaký chcete den. Jak se chcete chovat sami k sobě, ke svým blízkým, jak se chcete cítit. Všichni máme jedno společné, chceme se cítit šťastní. Navoďte si tento pocit, představte si například, že se vám už povedlo něco, na čem vám záleží, nebo cokoliv jiného, co ve vás vyvolá pozitivní pocity štěstí. Ranní protažení. Ranní protažení je přirozená věc, kterou jsme dělali už v prenatálním období. Většina lidí se po probuzení automaticky protáhne a zívne. Proč to děláme? Kromě toho, že protažení pomáhá rozproudit krev a připravuje naše tělo na další den, je známo, že protažení a zívnutí jsou způsoby, jakým člověk přirozeně uvolňuje stres. Takzvanou pandikulací tedy snižujeme stres před následujícím dnem. Zkuste protahování věnovat o něco více času. Po probuzení bude stačit 5minutová protahovací rutina, která bude mít skvělé benefity pro vaše tělo, jako například úleva od stresu, zvýšená flexibilita, zvýšení průtoku krve do svalů nebo také úleva od bolesti hlavy. Studená sprcha. Ranní studená sprcha má pro nás mnoho benefitů. Možná není lehké se odhodlat a začít s tím, ale jakmile si zvyknete, nebudete moc přestat. Skvělé je, že některé pozitivní účinky se dostavují okamžitě. Během studené sprchy se nám zvyšují hormony adrenalin a noradrenalin, což ovlivňuje naši srdeční frekvenci, rozšiřuje cévy a díky tomu se zlepšuje naše bdělost a nárůst energie. Stimulace cirkulace krve a zvýšení bílých krvinek zase posiluje imunitní systém, pomáhá v boji proti infekcím a podporuje zdraví srdce a cév.
Otužování ovlivňuje také hormon kortizol, takzvaný hormon stresu. Trénujeme tak tělo k lepšímu reagování na stres a z dlouhodobého hlediska zlepšujeme schopnost adaptace organismu na různé podněty. Uvolněním endorfínů, takzvaných hormonů štěstí, se zlepšuje nálada a přináší pocit pohody a dlouhodobě ovlivňuje naše psychické zdraví. Tohle bylo 6 jednoduchých tipů, které můžete začít dělat okamžitě a budou mít spoustu benefitů pro vaše tělo. Samozřejmě si vaši rutinu udělejte tak, aby vyhovovala vašim potřebám a dělala vám radost. Děkuji za zhlédnutí videa a doufám, že vám pomůže na vaší cestě. Pokud se vám video líbilo, budu vděčný za like a subscribe.